はい。Ara, la musim anar puc que l'ha xivat. Ara, la diu, la diu, la diu, la diu. F. No? Takže já vás zdravím u dalšího mého nekvalitního videa, moje jméno je Lucas Games a dnes budeme pokračovat opět ve hře Alien Isolation, náš izolační vetřelec. Izolovaný, já se napiju. A budeme pokračovat. Tu bestii musíme konečně nahnat tam, kde ji máme nahnat. Najdi základní výtah a jeď s ním do projektu KGB. KG348, aha, pardon. KGBčko ne, to už neexistuje. Co ty tady? Ty vysedáváš. Jako by se nechumelilo. Se musíme dostat do toho kancu. Otvůř. O, oh, hořák bude zapotřebí. Jo, a mě svědí oko. Vylepšený plazmový hořák, no to mě poser. Nemůžu na ní obnovat elektřinu. Musíme obnovit štrum, kde je zase nějaký ten generátor, generoš. Mám prej být potichu, tak nezbuzuj pozornost. Mám jenom 21 plamínků, no to je málo. No, říkám, není štrum. To jsi přišel dobře. Tak, odeberu si, počkat, můžu si něco... O, trubičcovku, trubičku si vezmu. Kremroly. Vyrobím si a můžu to po nich potom pěkně hodit. Jenom ať přijdou ti bastardi. Je přivítám, že budou lítat na všechny strany. Vezmu si plamínek. To se mi nelíbí. Ale zatím tady prej nikdo není, takže jsem jenom rád. Jsem měl... Ale ne, kamerový systém. Když dovolíte, tohle si vezmu. Jak mě mohl... To jsem nečekal, já ty, a hned přišel vetřelák. Co to je za humáč? A můžu si vzít aspoň... Ale no tak! Myslíš vážně? No, ham. Víc ty chtěl mě nešlo slyšet, nic. Ty jeden kriple. Dob. Tak pojď. Máš strach, co? Zapomeň. No jo, ale já nemám... O! Vylepšený hořáček. Honem! Dělej, dělej, dělej! Už je tady. Zmačkni to!
čas. Hm? 8897. Kurva, já jsem se zašprc. Ježiš, pryč. Kde ty ses tu vzal? Ty vole. Tak tady přijde android a za ním ty brodové třelec. No, Xenomorph. No. Teď jsem měl opravdu nasrano v monterkách, ale dobrý. Přežili jsme to. Hlavně pozor, aby tady symbiont nepřišel. Páku teďka používat nebudu. Ale já bych strašně potřeboval ten do toho plamínku. Molotovák. Aspoň molotovák. Pojď, bráško. Molotovák taky na ně působí. Stačí mu to jednou vrazit do ksichtu a je po problémech. Je žebříček, ale já potřebuju... Dobrý den, přejete si? A ty seš kamarád, tak to je fajn. Cože? Proč mě biješ? Co děláš? Pust mě. Tak ale to už je trochu moc, ne? Jo, slyším toho blbce. Tak ale... Počkej. On byl vepředu přede mnou. Ruku na to. A potom mě zapíchne ze zadu, jo? Normálně mě ze zadu přeblafne. Ty vole, tak to je opravdu už unikátní. Jo, dokud tam není, tak musím tady. Když sem přijde ten bazerant. Zásoby, přečtěte si to. Do prdele! Běž k tomu zpátky a koukej se na to. Chyba. Distribuce. Já si zvolení vezmu. Tak, tady nic není. Zatáhnu za tu páčku dolů, no. Fajn. To bychom měli. Teď máme vylepšený hořáček, tak zase můžeme postupovat dál. Ale musíme si dávat majzlo. No. Se mi nelíbí, už zase slyším ventilaci. Venku se dělal nějaký vítr. Dostávám tady lehký větřík přímo do ksichtu. Hele, dej mi drobný! Žádný nemám! Vůbec žádný! Ani pěťa! Misty špíno, jasný! Hokej maka! Sráči! A ještě nic u sebe nemáš. Vidím save point. Já jsem si to myslel, že on žije, ale nedalo mi to. Rychle uložit. Bastard jeden, ty vole, dělám mrtvýho. To nesnáším takové kokotiny. Takové pasti na mě tady dělat. Jo, půjdu navrch hnedka. Jenom...
tu ještě projdu, tady jsou dobrutky. Pak zapnem štrum. Rozbruška, počkej, už si můžu něco? No, vidí, že to jde. Určitě molotovat, protože ten bastard určitě na mě půjde. A já už mám jenom 21 palivo do toho, do plameňáka, do plamenometa. No tak. Hrome, to mi nemůžeš nechat ani chvilku na pokoji? Počkat. Nemůžu ukládat, to znamená, že je tady. Emergency je červený. No ne, vlastně jsem se to uložil, takže to chvilku trvá, když se to vlastně obnoví. No ale to nevadí, já stejně jdu nahoru. A nezajímá mě, co se mnou bude dít tady tam dole. Počkat. Oh! Aspoň do toho revolveru jsem dostal něco, i když pro něj to je nic, to je jenom takové polechtání. A jej ne, kamerový systém. Proč mám jít zrovna tam, když je ten, tam je ta kamerka? Počkat, tady něco je. Oh, no já ho mám přece. Ještě lepší onťák? To si děláš prdel. Na. Ty už si tady byl dostkrát, ty už běž do prdele. Ty už si tady byl víc než dostkrát. Světlice mám plno. Moment, dělej, načni se. Chyba, zatím nic nedělej. Provoz 27.43. Dobrý. Ne. On je přímo nade mnou. 27.43. Dej to sem. Pojivo. No tam je prd. No tak to bylo opravdu úžasné. Falešné naděje to ve mně probudilo. Ne. Počkat, tady je přemostění. Jdu na to. Tak. Dobrý, vyřadili jsme kamerku. Potřebujeme ještě najít. No, máme směs. Ne, nelesem. O, to nevypadá dobře. No to už vůbec ne. Honem, obnov to. Secret. Fajn. Ne. Bacha tady na ty vrchy. Ono to občas tady může slintat, a to znamená, že tam je schovaný bazerant. Dup. Dělej, povol to. Je tu někdo? Ložíme. Dobrý. Ještě máme čas, ještě něco dáme, ještě pár minutek natočíme. Ještě je času pokokot. Si vezmu s dovolením. Jdeme aktivovat ty roury.
Ještě ne? Ještě něco chybí? Oho. Nechoď ke mně. Aha. Fazoláč. Kudy půjdeš, co? Běž pryč. No? Ne, on jde tudy. Běž pryč. Ty vole, také dupání přímo, ale no tak. Díky. To si snad děláš prdel. Tak, máš smůlu. Tady je speciální vleznutí. Speciální vlez... O, dej to sem. Pojďte! Musí být nade mnou. Trubicová bomba. Máme toho dost, tak můžeme. Jednu si vyrobíme. Já si vezmu s dovolením. Můžu vy... Ne, nemůžu molotovat? Ne, co mi chybí? Jeden senzor a etanol. Mám toho dost. A tam je pičus. To se mi nelíbilo, tenhle pozvuk. On šel tam dovnitř. Ale neviděl mě. Počkat, kam jdu? Tu jsme zase tady? No dělej, aktivuj se, přejdi na druhou stranu, ať to můžu vypnout. Zde nespadne tady přede mě. Rychle, kamerový systém vypnou. Dělej. Blbeček. Pryč. Tyjo, nějaké palivo do plamenometu by se mi teďka opravdu velice šiklo. Teďka se ještě aktualizuju tu. Já tě slyším. Stojí, to znamená, že je někde... číhá tady někde. To mi nemyslíš vážně? Kde si spadnu? Seru na tebe. Já to nechápu.
On leze do ventilace a hnedka z ní zase spadne tady někde. Počkat, kudy mám jít nebo co? Jo, aha, ne. Ještě, že byl tam v rohu. Už bych byl v prdeli. Tak, naštěstí já už jsem ten generož našel. Takže ho rychle aktivovat a podáme odsaď. Já naschval. Pryč odsaď. Pryč. Jak se tam leze? Jo. Díky. Se mi vůbec nelíbí. Chtěla by to save point. Tady je. No. Tak já myslím, že pohoda. Hej, dobrý. Dobrá přátelé, tak já bych se pro tuto epizodu tady s vámi rozloučil. Doufám, že se vám líbila. Pokud ano, hoďte like, palec hore, sdílejte toto video, odebírejte. Kontrolujte si, jestli máte všechny odběratele, co chcete mít. Algoritmus je na hovno, komentářová sekce je vám otevřená. No a to bude asi z mé strany všechno, takže do popisku videa dám samozřejmě odkaz na můj kanál, na můj Ask, na můj Facebook. A nezbývá nic jiného, se s vámi rozloučit, takže se mějte fajně, mějte vypnutý adblock a čau.